Posloucháte Frekvenci 1, přeju vám krásný odpoledne, chvilku po 5:00 a dneska pro vás mám speciální dárek, protože po zimě jsme všichni tlustí a voškliví a chceme být krásný a hubený. Takže fitness trenér Jakub Fischer je dneska hostem na Frekvenci 1. Teď si dáme muziku a za chvilku se začneme bavit o tom, aby nám to slušelo. Tak hezký odpoledne na Frekvenci 1. Je chvilku po 5:00 a jak jsem slibovala na Frekvenci 1, mým dnešním hostem fitness trenér Jakub Fischer. Čau, Kubo. Čau. Tak my můžeme prozradit, že jsme spolu taky cvičívali, že jo? Ano. Ještě když jsem nebyla líná. Trošičku blíž k mikrofonu, ať tě slyšíme. Jak se mladý kluk stane fitness trenérem? Co je k tomu potřeba? Tak takovej asi hlavní předpoklad k tomu, aby se člověk, kluk nebo i holka stali osobními trenéry nebo fitness trenéry, tak je asi to hlavně, aby měli k tomu sportu nějaký vztah, protože všechno se týká sportu a pohybové aktivity a ten hlavní předpoklad je, aby byli v této oblasti nějak vzdělaní. Takže konkrétně v mém případě já jsem vystudoval Fakultu tělesné výchovy a sportu na Univerzitě Karlově tady v Praze. Potom jsem si udělal ještě několik různých fitness kurzů. Je to tak vlastně, že k tomu, aby člověk pracoval ve fit centru, tak potřebuje jeden takový speciální kurz, osobní trenér nebo instruktor fitness center. A pak už vlastně záleží jenom na tom, jestli přesvědčí majitele té posilovny nebo toho fitka, kdekoliv chce pracovat, aby ho přijmul nebo ne. Takže hrajou tam taky roli samozřejmě zkušenosti s vedením lidí, nějaká sportovní minulost, takže je toho víc dohromady, samozřejmě osobnost toho člověka, takže je toho celá škála, co je třeba vzít v potaz. Posloucháte Frekvenci 1, já pro vás mám teď výbornou muziku a jenom podotknu, že Jakub Fischer, fitness trenér, můj dnešní host, není taková ta vysvalená hrouda. Díky teda. Na Frekvenci 1 vám přeju hezký páteční odpoledne a můj dárek, nejenom pro ženy, ale samozřejmě i pro muže, co si připadáte, že byste se sebou chtěli něco udělat, tak dneska fitness trenér Jakub Fischer. Kubo, jak dlouho se věnuješ téhle práci, jak dlouho trénuješ lidi? Teď to bude na jaře, počítám správně 7 let. Takže už nejseš úplný začátečník. Začátečník nejsem. Hele, za chviličku se tě zeptám, jak je potřeba začít po zimě, aby se člověk trošičku dostal do hezkého těla před létem. Posloucháte Frekvenci 1. Dneska fitness trenér na Frekvenci 1 Kuba Fischer. Tak Kubo, dejme tomu, že už jsem se odhodlala, řekla jsem si, že chci zhubnout 5 kilo, tak mi řekni, zítra začínám, tak co začnu dělat? Tak, co začnu dělat? Ještě bych to vzal trošku ze široka, i když vím, že to chceš tady takhle, abych to na tebe vybalil. Tak je důležitý, aby si člověk uvědomil, že je třeba dělat za prvé pohybovou aktivitu, za druhé mít správně nastavenou výživu, to znamená nějaký jídelníček připravený. Neméně důležitý je, aby člověk si našel čas na regeneraci, protože ve fázi regenerace ty svaly rostou a je to prostě stejně tak důležitý jako to cvičení. A tak tohle jsou asi 3 nejdůležitější. Takže ani bez jedné to nejde. A dobře, a tak když tady ty věci mám jídelníček, mám regeneraci, prostě nějakým způsobem domluvenou, mě zajímá to cvičení. Co na to hubnutí zabírá nejrychleji? Tak, jak to slyšíme všude kolem sebe v médiích, tak asi, nebo je to vlastně pravda, to, co se říká, nejefektivnější na spalování tuku je takzvaná kardioaktivita, což je vlastně jakákoliv pohybová aktivita, kterou provádíme nějakým stálejším tempem po určitou dobu. Ta doba by neměla být menší než 20 minut, protože tuky se začínají pálit přibližně okolo 20. minuty. Takže od té 20. minuty dál, čím delší ta aktivita bude, tím lepší pro nás, tím více tuku spálíme. Kardio, tím se rozumí rychlá chůze, běh, kolo, veslo, je to i plavání? Přesně tak. Tady by se dalo říct, že člověk by si měl zvolit takovou aktivitu, která ho nebude moc otravovat, která ho bude bavit, která mu bude přinášet aspoň trošku radost, i když vím, že u některých lidí to je asi nemožné. Takže některý otravuje úplně všechno. Posloucháte Frekvenci 1 a jdeme na muziku. Hezký odpoledne. Jste na Frekvenci 1 a já pro vás mám speciální dárek. Fitness trenér je mým hostem, takže vy se zadarmo na Frekvenci 1 dozvíte, co máte dělat, abyste byli krásnější. S obličejem teda nic moc tady neuděláme, viď, Kubo, ale se zbytkem jo. Dneska asi ne. Prosím tě, takže když se vrátím k tomu kardiu, běhání, kolo a všechny tady ty věci, říkal si, že aspoň 20 minut.
A teď mě zajímá, já jsem někde četla, že taky hodně záleží na tom, jakou rychlostí to provádíš. Že když se to dělá hodně rychle, když některý lidi strašně rychle běhají, že vlastně to jako nedělá to, co by to dělat mělo. Přesně tak, to jsi slyšela správně. Je tady taková, nebo koluje taková mylná představa, že člověk, když začne sportovat, tak se musí sedřít, což není vůbec pravda. Ta aktivita by se měla provádět přibližně na takových 65 až 70% maximálních schopností člověka. No jak to poznám? To znamená, tak existují určité testy, které vlastně ti stanoví tady tu zónu tepové frekvence a ty pak víš, jakým tempem běžet. Laicky se to dá odhadnout tak, že je to taková intenzita, při který si seš schopná ještě s někým povídat vedle sebe. Neměla bys říkat 8 souvětí za sebou, ale aspoň 1 nebo 2 jednoduché věty bys měla být schopná říct. Takže aha, tak to... žádný velký vyprávění. Jasně, jako vyprávění pohádky a běžet, to ne. To ne. Za chvilku se tě na Frekvenci 1 zeptám, jak často by se to kardio mělo dělat, aby přišel výsledek. Počkejte si na to, teď muzika. Hezký podvečer na Frekvenci 1. Jste na Frekvenci 1 a teď tady společně hubneme, děláme kardio, to znamená, že buď to šlapeme na kole, jsem chtěla říct šlapeme, to ne, nebo běháme, nebo plaveme, nebo rychle chodíme. Už víme, že 20 minut, už víme, jak se pozná ta správná tepovka a teď mě zajímá, Kubo, jak často v týdnu, prostě 7 dní v týdnu, jak často bych to měla jako tohleto provádět. Jasně, za předpokladu, že člověk, dejme tomu, začíná nebo není moc zvyklý sportovat, tak bych to viděl na 3 až 4 tady ty kardiofáze za týden. Ideální zkombinovat s nějakým základním posilovacím tréninkem hodně zvoleným, protože to tělo stejně tak jako kardio potřebuje i posilovat, aby ty svaly vynikly po tom, co už úspěšně ztratíte ten tuk, tak aby ta postava nějak vypadala. Počkej, to jsem si vzpomněla, ale to za chvilku se tě na Frekvenci 1 zeptám, jak je možný, že jsem objevila, že se mi začíná dělat pekáč buchet. Tím myslím na břiše, ale to až za chvilku na Frekvenci 1, teď muzika. Posloucháte Frekvenci 1, pomalinku se blížíme k 6 hodině a mým dnešním hostem je Kuba Fischer, fitness trenér, jenom připomenu Fitness to You, samozřejmě jste takový spolek trenérů, že jo? Takže si tě můžou klidně i holky, i chlapi teda samozřejmě najít na internetu a jít si s tebou zacvičit. Hele Kubo, jak je možný? Já už běhám docela dlouho a zjistila jsem, že se mi začínají rýsovat břišní svaly, který jsem vůbec netušila, že mám. Teda věděla jsem, že je mám, ale nikdy nekoukali. To je dobrá otázka. Pravděpodobně to bude tím, že konkrétně na tebe ten běh má zrovna super vliv, tím, že ti to nějakým způsobem vyhovuje a začala si ztrácet tuk. To znamená, že ty tam ty svaly si měla i předtím, ale teďka ten tuk se zmenšil natolik, že konečně vylezly, takže takže mi chceš říct, že jako každý má pekáč buchet, jenom ho má někdo občas přikrytej knedlíkama. Neřekl bych, že každý má pekáč buchet, ale každý má přímý břišní sval, což je ta povrchová vrstva břicha. Mm-hmm. A ty, protože jsi zvyklá sportovat, tak to tvoje tělo prostě reaguje trošku rychleji než třeba tělo běžného člověka, který nikdy nesportoval. Takže u tebe to třeba ten proces trval kratší dobu. Ty jsi začala běhat a za 3 měsíce ti vylezl pekáč buchet, protože jsi prostě přišla o tuky. Ale je potřeba říci, že to takhle nefunguje u každého, čímž je to samozřejmě trošku nespravedlivé, ale bohužel nebo takhle. Každý prostě ten průběh bude mít trošku jiný, takže někdo opravdu musí i posilovat k tomu, aby, i když přijde následně o ten tuk, aby mu to začalo být vidět. Posloucháte Frekvenci 1 a k posilování v posilovně se dostaneme po 6 hodině na Frekvenci 1. Počkejte si na to. Je 6 hodin a na Frekvenci 1 pro vás máme zprávy. Hezký podvečer. Pár minut po 6 hodině na Frekvenci 1 se dneska bavíme o posilování a o tom, jak se zase po zimě dostat do hezkého těla. Počkejte si na to, za chvilku Kuba Fischer řekne, jak by měl vypadat trénink v posilovně. Na Frekvenci 1, teď už muzika. Ještě jednou hezký podvečer na Frekvenci 1. Dneska se bavíme o tom, jak vypadat hezky, jak by lidi mohli začít posilovat, aby vypadali dobře. Kubo, když už teda se přinutím chodit do posilovny, co všechno bych v té posilovně měla absolvovat, aby to dávalo smysl? Tak takový optimální průběh by asi vypadal tak, že po tom, co přijdeš do posilovny, tak by ses měla nejdříve zahřát, to znamená vlízt na nějaký kardiostroj, kterýkoliv z těch, který jsme tady jmenovali, a vydržet tam takových 10 až 15
minut, protože to tělo se prostě potřebuje prohřát, jednak aby nedošlo ke zranění, za druhý nastartují se tam procesy, které následně v té posilovací fázi budou mít pozitivní vliv na spalování tuků a formování svalové hmoty. Takže kardio někdo je zvyklý dělat stretching, i když jsou na to v poslední době různé názory, někdo nedělá. Já ho dělám třeba, protože jsem ho dělal celý život, jak na začátku, tak na konci. Takže tady to je spíš o tom, jestli člověk věří různým studiím nebo nevěří. Já prostě stretching doporučuji a budu ho asi dělat pořád. Nicméně to je záležitost 5minutová, taková ta hlavní část, to znamená posilování. Tam záleží, jestli člověk jde s trenérem, tak o tom nemusí přemýšlet, je to ideální. Samozřejmě většina lidí jde cvičit samo, takže nicméně i přesto je potřeba se s někým poradit. Pokud člověk nemá vůbec zkušenosti, tak tím, že bude cvičit sám, tak si v mnoha případech může i uškodit. Takže radši bych třeba i do nějaké 1 hodiny zainvestoval a s někým se poradil, nebo i klidně od známého, který tomu třeba rozumí, tak je lepší prostě dělat věci správně, než špatně a kontraproduktivně. Takže. Posloucháte Frekvenci 1, za chvilku se tě zeptám, jestli platí, že by se mělo začínat od hlavy a končit u palců. Myslím tím jako ten postup. Počkejte si na to už za chvilku. Teď muzika na Frekvenci 1. Posloucháte Frekvenci 1, jenom připomínám, že mým hostem dneska je fitness trenér Kuba Fischer z Fitness to You. No a já se ho za chviličku zeptám, když už jsem v posilovně, jsem protažená, mám kardio za sebou, tak co všechno na ten jeden zátah se dá cvičit. Počkejte si na to, dáme si muziku a za chvilku na Frekvenci 1 víc. Hezký podvečer. Pomalu se blížíme k 6:30. Kubo Fischere, trenére. Už jsem absolvovala všechny ty povinné věci ze začátku a teď jdu cvičit. Co by ten každý trénink měl obsahovat? Jestli jako ruce, břicho, nohy? Tady, když to takhle formuluješ, je to trošku takový rozdělení, který se praktikovalo dřív, že člověk obchází stroje a na každém se sedne a udělá těch 15-20 opakování a pak tam sedí jak pecka, kouká okolo a udělá to znova a pak ještě znova a pak ještě znova. Tak takhle už se dneska úplně moc necvičí, pokud člověk vyloženě nechce nabírat svalovou hmotu, což je, si myslím, minimální procento. Samozřejmě posilovny jsou plný pánů, mužů, který takto cvičí, ale jim jde především o svalovou hmotu, což není pravděpodobně případ nikoho z nás, nebo ze širší populace. Takže to cvičení dneska vypadá tak, že se cvičí cviky uspořádaný v různých setech, sériích, kruhových trénincích a v optimálním případě tak, aby se zapojovalo co nejvíc svalových partií najednou. Což znamená, že my můžeme vidět v posilovnách osobního trenéra, u něj klienta, který cvičí výpad a u toho ještě zvedáčinky, nebo cvičí dřep a u toho zvedáčinky trošku jinak. Takže principem toho je zapojit co nejvíce svalových partií, protože čím více svalových partií zapojíme za předpokladu správného držení těla, tím je to efektivnější pro naše tělo, pro spalování tuků, pro formování postavy. Teď jenom v rychlosti, protože za chviličku jsou na Frekvenci 1 zprávy. Tvůj nejoblíbenější takovýhle multicvik je jaký? Který máš nejradši, který jako opravdu funguje? Můj nejoblíbenější multicvik? Tak možná, že se to budeš i pamatovat, je to teda trošku takovej sadomasocvik, ale jestli si vzpomínáš na Angličáky s činkama ještě třeba s různýma modifikacema, tak to je, myslím, že takovej cvik, který ale není úplně vhodný pro každýho, abych pravdu řekl, ale pro zdatnější lidi, jo. A mě si trápil, ale. Tobě jsem trápil. A to se mi chtělo chvilkama, to jsem cítila i krev v krku. Posloucháte Frekvenci 1. Je 6:30, posloucháte Frekvenci 1 a teď pro vás mám krátký zprávy. Hezký podvečer. Pár minut po 6:30, ještě jednou hezký večer s Frekvencí 1. Dneska tady mám fitness trenéra Kubu Fischera z Fitness to You a bavíme se o tom, jak vypadat hezky a jak posilovat. A počkejte, za chviličku pokračujeme, do té doby výborná muzika, tak hezký podvečer. Na Frekvenci 1 se dneska bavíme o posilování a o tom, jak vypadat prostě hezky. Mám tady svého kamaráda a taky trenéra fitness, Kubu Fischera. Hele, a já si ještě vzpomínám, že jsme dělali různý takový balanční cviky, že jsi mi pořád říkal, že musím cvičit zadní zádový svaly i s předkem břicha, je to tak? Přibližně je to tak, ano. Asi máš na mysli takzvaný core, což je vlastně tělesné jádro, když přeložíme volně. Je to, aby si to posluchači dovedli představit, je to vlastně, jak už název napovídá, střed těla, který je tvořený několika svalovými systémy a hlavní úkol
tady těch svalů je vlastně přenášet v sobě síly z dolní části těla na horní a vlastně ve všech směrech. To znamená, je to nesmírně důležitá část těla, protože vlastně nám udržuje správnou polohu těla při všech cvicích. To znamená, že každý trénink by měl začínat několika cviky na core, protože potřebujeme zajistit, aby ty cviky, které budou dělány následně, probíhaly správně. To si vzpomínám, že to je tak jenom, abych to řekla ve stručnosti, aby nás lidi pochopili, to je třeba, že si jdeš na všechny 4 a zvedneš protilehlou ruku a protilehlou nohu. Dali byste sem zařadit balanční cviky, různé cviky s balančními pomůckami. Je toho fakt spousta, většina je s vlastní vahou těla, v leže, v kleče, ve stoje, takže je toho celá řada. A tohle to by teda měla být součást každého tréninku. Já se kloním k tomu, že ano, vždycky na začátku. Posloucháme Frekvenci 1 a za chvilku se ti zeptám, kterou cvičební pomůcku máš nejradši. Nějakou, ale jako levnou. My nechceme utrácet moc peněz. Teď muzika na Frekvenci 1. Přeji vám hezký páteční odpoledne, respektive podvečer. Dneska se bavíme o fitnessku. Už se pomalinku blížíme ke konci, ale mě by ještě, Kubo, zajímalo nějaká tvoje populární cvičební pomůcka, která není moc drahá, kterou by si mohl každý dovolit koupit a třeba začít používat. Tak, abych řekl pravdu, tak nevím, jestli to je úplně nejlevnější, ale je to TRX, je to takový závěsný posilovací systém. Pro mě to je super. To jsou 2 špagáty, že no, my jsme to vysvětlili. Je to takový vlastně jeden špagát provlíknutý ve druhým, který se dá zavěsit, různě ukotvit na různý místa. Super na tom je to, že vy si to můžete pověsit kdekoliv doma, zavřít to do dveří, vzít si to na dovolenou, je to malinký pytlíček, který prostě je dobře přenosný a ta úžasná věc na tom je ta, že člověk vlastně je schopný procvičit opravdu úplně celé tělo a zároveň, jak jsem před chvílí mluvil o tom stabilizačním systému, o kóru, tak veškeré cviky, které se na tom provádějí, tak zapojují právě tento kór, protože je to nestabilní pomůcka, je to nestabilní ukotvení, respektive úchop, takže člověk neustále musí stabilizovat své tělo. To znamená, že posiluje jak svaly povrchové, tak ty vnitřní. No a kolik stojí tady ten blázinec? Originál bude stát někde okolo 4 až 5 tisíc. A on se dá i jako sehnat nějaký jako, jo? To nevíme asi. Asi možná někde, jo, ale někde to... se bude dát sehnat. Někde se bude dát sehnat. No ale zase je pravda, že to máš na dosmrti, ne, tady ten špagát. Jo, mělo by to vydržet. Zatím jsem se nesetkal s tím, že by to někomu duplo. No ale možná, kdyby to byl nějaký metráček. Posloucháte Frekvenci 1, přeji vám hezký podvečer. A pod tebou to vlastně duplo, ne? Ale on kecá. Přeji vám hezký podvečer na Frekvenci 1. Už jsme skoro u konce, blíží se 7 hodina, ale úplně poslední věc mě od fitness trenéra Jakuba Fischera zajímá, Kubo. Hodně se mluví výživový poradce, prostě všichni vymýšlí, že různý krabičky, blbosti. Řekněme jenom základní pravidlo. Prostě když se rozhodnu a cvičím a začínám makat, tak jenom základní věc, kterou vlastně stačí dodržovat, aby to jakž takž fungovalo. Jasně. Nechci jet na olympiádu, že jo? Tak jak se říkala, je to na několik přednášek, několika hodinových, ale ve stručnosti nejdůležitější bod bych asi vypíchnul ten, že člověk by měl jíst hlavně pravidelně, ta pravidelnost dělá strašně moc, menší porce, přibližně 6x, 7x denně, to znamená každé třeba 2 až 3 hodiny se něčeho najíst, samozřejmě to jídlo musí... jíst jako třeba banán stačí? Tím počítám i svačiny, což znamená třeba ty svačiny, tam může být ovoce, zelenina v jakémkoliv množství, hlavní jídla, snídaně, oběd, večeře by určitě neměly být vynechány, důležité je samozřejmě složení, jenom v rychlosti sacharidy v první polovině dne k večeru míň, třeba i vypustit pro toho, který opravdu bere ten redukční režim vážně, tak večer třeba jenom maso se zeleninou nebo salát. Nicméně ta strava by měla být komplexní, to znamená, měly by tady být zastoupeny všechny složky, to znamená sacharidy, bílkoviny a tuky. Takže... Dobře, no tak já děkuju. Kdybyste si chtěli Kubu prohlídnout, tak můžete na Fitness to You, to jsou jeho webové stránky, viď? Ano, nejenom moje. No nejenom tvoje, ale taky tvoje, když už jsi tady. A já děkuju, že jsi přišel, přeju ti hezký večer a my až budeme krásný, tak se ti všichni vyfotíme tady z Frekvence 1. Tak na to se těším. Moc děkuju za pozvání. Není za co. No a na Frekvenci 1 teď ještě muzika. Hezký podvečer. Je přesně 7 hodin a na Frekvenci 1 pro vás máme zprávy a po zprávách zase muzika. Já vám přeju hezký večer z Frekvencí 1.